Josef Mašín je se mnou ve vysílání. Dobrý večer za oceán, pane Mašíne. Dobrý večer. Znovu je tu debata o státních vyznamenáních. Prezident je předá zítra na Hradě. Vy tam znovu nebudete. Jste tím jakkoliv překvapen či dotčen? Překvapen nejsem, poněvadž toto vyznamenání pro nás a moje přítomnost byl vždycky hypotetický. Stojíte ještě mezi námi o to vyznamenání? Nechci říct jo, nechci říct ne, poněvadž v každém případě jakákoliv odpověď bude negativně vyložena. Nicméně víte o těch debatách, které provází každý 28. říjen v této zemi už spoustu let. Zda máte, či nemáte dostat vyznamenání, tedy prožíváte to jakkoliv, ještě ty debaty, čtete to, zajímáte se o to? Zajímá jsem o to tak daleko, poněvadž pro mě je to takzvaný takový litmus test, zrovna tak jako ti, kteří jsou jmenováni na uchádzající úřad prezidenta, tak pro ně je to taky litmus test. Dal byste Mašínům vyznamenání. A pro mě je to litmus test taky a ta anketa potom pokaždé vyjde stejné. Vždycky je to mezi 86 a 88 proti a 12% pro toto. Jsme dneska 34 let po sametové revoluci. Vaše sestra potvrdila, že vyznamenání přijme. Těší vás to? Mluvili jste o tom spolu? Já jsem se Zdenou o tom nikdy nemluvil. Jedinou věc, kterou jsem jí řekl, že je mi známo, že má dostat vyznamenání od Pavla a že nechci, aby dostaneli vyznamenání, aby řekla, že přijímá to vyznamenání také buď za nás nebo za členy naší odbojové skupiny. Proč je to pro vás důležité? Je to pro mě důležitý, poněvadž tak cítím. Shodou okolností právě teď běží v českých kinech dlouho očekávaný film Bratři. Je o vás, tedy ptám se, jaký je? Já jsem ten film viděl a to není film o nás. To je film o někom, který si představuje, jak to bylo a který nezná moc tu historii. Tomáš Mašín, který ten film dirigoval, on řekl, že on nechce, že to nedělá pro nás, aby ten film se líbil mně, že on ho dělá pro dnešní českou společnost a dnešní česká mládež. Kdo dnešní česká společnost je a dnešní česká mládež, to jsem zrovna říkal, co ty ankety ukazují. Taky. A Tomáš Mašín de facto jde po stopách svého předchůdce před 50 lety, Jiřího Sekvence, který už taky takový film jednou udělal. A stopy tohoto filmu jsou v české veřejnosti a v mínění české veřejnosti známy dodnes. Výsledek taky toho, jak se vyjadřuje prezident Petr Pavel a jeho předchůdci. Tedy vy to vnímáte jako něco, co ten váš obraz tady komplikuje, co vám neprospívá? Co nám neprospívá je to, ten film ukazuje kluky, nezletilí kluky, kteří tehdy neměli tu možnost lítat se spray cans a malovat graffiti, tak dělali toto, tohleto a dneska a přivedli celou rodinu k neštěstí, což není pravda. Poněvadž naše maminka, ta věděla o všem, co my děláme, zrovna jako náš strýc Borek věděl o všem, co my dělali a oni byli účastníky toho, co my jsme dělali. A ten film ukazuje někoho, kdo teprve se rozhodl něco dělat potom, až ho vyhodili ze dvou bytů, až mu ukradli statek a tak dále. Svoboda je velice subjektivní pojem a my jsme to nikdy svobodu tak svobodu nepovažovali. Když my jsme přišli do Berlína první den po tom, co jsme přišli do Berlína,
jsme se chtěli vrátit a osvobodit Vaška Havla. A náš účel nebyl jako účel těch, kteří odešli z Československa v 60. letech, takzvanou svobodnou. Dneska tady lítají s dvouma se třema různými občanství, lojalitu pro nikoho a pro nic. Co vám na tom filmu... To nebyl filmu... náš účel. My jsme strávili 5 let v americké armádě, poněvadž jsme mysleli, že budeme mít možnost se vrátit a bojovat proti komunistům. To byl náš účel a to nikde ten film neukazuje. To je to, co vám na tom filmu nejvíc vadí? Protože cítím směs nějaké, že vám to líto. Možná máte pocit, že tak chtělo víc faktů. Nedovedu si to představit. To znamená, to je to, co vám na tom filmu nejvíc vadí? Na tom filmu mi nejvíc vadí, že ten film je udělán někým, kdo neví, nemá představu o tom, co tehdy bylo a co my jsme chtěli dělat a co byl náš sen tehdy udělat. My jsme chtěli bojovat proti komunistům. Řekl jste to autorovi filmu, připomínám, jak jste řekl na začátku, je to Tomáš Mašín, což je váš vzdálený příbuzný a četla jsem s ním rozhovor a říkal, Josefova reakce byla dobrá, pochválil nás za to obsazení a tak dále a tak dále. To znamená, vypadá to, že jste změnil názor? Co můžu říct, že teda výběr herců byl prvotřídní. A já myslím, že jejich výkon byl underutilized, jak bych to řekl česky. Neplně využit. A já jsem je vzal, všichni dostali od nás knížku, podle které měli, která ukazuje ten účel, proč my jsme odešli, proč jsme chtěli a co jsme chtěli dělat. Vzal jsem je, ukázal jsem je to, vysvětlil jsem všechno. Samozřejmě Tomáš Mašín řekl, že fakta ho nezajímají. Ale potom řekne, že fakta ho nezajímají a přitom řekne, ať si udělá divák o nás, jeho úsudek potom, až shlédne film. Dám-li někomu špatný nebo vymyšlená fakta, jak od něj může očekávat, že on udělá, že jeho reakce na to. Ta reakce bude ta samá, jako na ten stereotyp, rozumím, kam míříte. To znamená, to je to, myslíte, že co si ti, jimž je určen z toho filmu, lidi odnesou? To, že jste vrazi a ne hrdinové? To zůstanou při tom, naši protagonisti zůstanou při svým a naši antagonisti zůstanou při svým taky. To bude vždycky 84-86% proti. Pane Mašíne, děkuji, že jste s námi byl. Zdravím vás do Santa Barbary, přeji pěkný večer. Děkuji. Naschledanou.